proč se jmenujeme Bez mezer. Bez mezer to vzniklo náhodou a vzniklo to, protože jsme hledali název pro naši obecně prospěšnou společnost, kterou jsme zakládali. A jako pokaždé, když hledám třeba nějaké názvy nebo hledáme nějaké názvy, tak si napíšeme spoustu názvů a pořád se nám tam motal bezmezerník v počítači. A tak dlouho se motal, až jsme zjistili, že se můžeme jmenovat Bez mezer. Nakonec ten název naplňuje doslova do písmene to naše poslání a ten přístup k té naší práci, takže všechno do sebe zapadlo tak, jak mělo. Vlastně naše město má tak bohatou a hodnotnou historii a proč vlastně tady nezaložit něco, co se bude tou historií zabývat, protože to je důležitý a ta historie je skutečně nádherná. Čím hlouběji se dostáváme, tím víc mám úctu k tomu, k lidem, kteří zde žili a to, co zde, k tomu, co zde vytvořili. Výstava dobových fotografií nebo výstava dobových snímků Rychnova a ta je v podstatě vyústěním naší tříleté spolupráce s panem Jindřichem Kurfištem, nyní už bývalým kronikářem města a bývalým kantorem, který, když jsme založili a začali jsme tady nabízet večerní kreslení, se sám ozval a říkal, že by nám občas udělal nějakou přednášku, takže nakonec jsme skončili tím, že každý měsíc jsme pořádali přednášku o historii Rychnova u Jablonce a jeho okolí, až jsme se v podstatě dopracovali tady k té výstavě. Přivedlo nás to ke komunikaci se spoustou lidí a zjistili jsme, že těch materiálů je tolik, že to je minimálně ještě na 3 další výstavy. Výstava potrvá od dneška, od 5.8. do 12.8. tady v jídelně základní školy shodou okolností bývalém ateliéru malířů, kteří zde kdysi působili. Takže vás všechny zvu srdečně na výstavu, a na které můžete shlédnout zajímavé dobové snímky města Rychnova a především 3 obrazy Richarda Felgenhauera, místního krajináře, který zde působil ve 40. letech. Manufakturní výroba papírového zboží. Tam je panel jako takový, včetně pana Šéfla, který prožil doslova životní martyrium v souvislosti s výstavbou teda té rychnovské manufaktury, kterou nezapomenutelně zobrazili manželé Skejbalovi, konkrétně pan Skejbal. To je tady na tom panelu, co stojí kluci. Tam jsou některé ukázky těch tabatěrek, dos a podobně, které Šéfla proslavili, které proslavili Rychnov nejenom v rámci Rakouska, ale po celé Evropě prakticky. Tam to jste možná také neviděli, prosím vás pěkně, nikdy. Žáci rychnovské školy, ty 3 barevné obrazy, které tam jsou před námi. Nahoře v kresírně. Takže se mnozí žáci bavili tím, že o přestávce se trefovali prostě do vrchu
do vrchu kopaní nás, co je ten pohled, který máme tady v prostředku, to je Bačkorama. Tak tam se dneska objevilo, nebo v posledním čísle se objevilo několik obrázků z nového kompaktu, tatí si se bavili poslední. Tam je ten obrázek také dneska už vůbec něco připomíná. To je prosím vás pěkně ten mostek, který proti vede ke 3000, jo?